Hledáte k sobě někoho, s kým byste si rozuměli? Člověka pro život, parťáka, kterým by vám bylo dobře a mohli byste si užívat života a cítit se příjemně? To asi hledáme všichni. Jak se ale ukazuje, tak najít si k sobě toho skutečného životního partnera, aby nám s ním bylo dobře, není pro mnohé z nás až tak úplně jednoduchá úloha a trápíme se v tom. Proto k vám přináším v tomto živém přenosu několik úplně jednoduchých tipů a rad, které můžete využít pro sebe, abyste si tohoto člověka mohli v životě najít. Ale jednu věc vám musím hned na začátku předeslat. Prosím vás, nespěchejte s tím nikam, poněvadž najít si k sobě parťáka, se kterým nám opravdu bude dobře, vyžaduje jeden obrovský úkol, a to je nejprve zapracovat na sobě. Ono totiž podle všech mých výzkumů a statistik, které už několik desítek let dělám, to vypadá tak, že totiž všechny prožitky, které v životě s partnerem prožíváme, jsou pouze odrazem něčeho zatím ještě ukrytého v nás, o čem ani kolikrát nevíme a je potřeba, abychom toto poznali. Takže pokud třeba jsme se doma necítili s maminkou nebo s tatínkem dobře, nebo nám křivdili, nebo nás zaháněli, nebo nás trestali, nebo nás příliš zatlačovali, tak potom s partnerem v životě prožíváme podobné věci. Ale řeknete si, lidi zlatý, proč si k sobě do toho svého života zrovna zase tahám matku s otcem, bratru se sestrou, paní učitelku, nebo lidi zlatý, proč? No poněvadž naše hlava nám dává příkaz k tomu, koho si máme do svého života vzít. Přece ke komu nic necítíme, co by jsme s ním v posteli dělali. Když nám ten člověk nevoní a nemáme s ním žádné společné propojky, co by jsme s ním v životě dělali. Čili my jsme doslova taháni do vztahů, ve kterých potom následně prožíváme podobné věci, jako jsme prožívali kdysi doma. Pojďme tedy na jednoduché tipy. Předtím, než možná začnu, tak předešlu, že jsem pro vás udělal úplně úžasnou přednášku, jak si najít a udržet vztah, který chceme, partnerskou přednášku, kterou najdete v linku pod videem. Čili první důležitá věc, kterou zde potřebujeme zmínit, je takzvaná sebeláska a sebehodnota. Čili na to, abych mohl vytvářet dobrý vztah, hezký vztah, nejprve musím na prvním místě milovat sám sebe. To je to, co já s oblibou říkám, že když se nějaký vztah bouřlivě rozpadne, tak my potom máme chutě, že jo, hned zase běžet do dalšího vztahu, vyhazovat, vytlačovat klín klínem. Místo toho, abychom si dali takzvanou deratizační zónu a byli jsme třeba 2 roky sami. V této době máme šanci perfektně poznat sami sebe, že jo. Ukázat si na své nedostatky, říct si, proč se nám v tom vztahu předchozím nedařilo? Na čem je potřeba zapracovat? Já si vzpomínám na mnohé události, a že jich bylo snad stovky nebo tisíce, kdy jsem se s partnerkou nebo s těmi předchozími partnerkami necítil dobře, kdy mi nešlo kolikrát říct svůj názor, kdy jsem utíkal od diskuzí, kdy jsem se bál se projevit a byl jsem takovej, jako, jak já říkám s oblibou, jako posernoch. Že jsem se bál svých vlastních lidí. No samozřejmě, protože jsem se bál těch, kteří byli u mě doma. Nedokázal jsem jim říct jasně, a když jsem řekl, tak jsem za to samozřejmě byl hezky po zásluze potrestán. Čili budovat si sebelásku k tomu, jak miluju sám sebe, jak si dělám dobře, jak trávím čas sám se sebou, kolik věcí si kupuju, prostě mít se dostatečně rád. Druhý důležitý věc je sebehodnota, jak si sám sebe cením. Když jsem sám pro sebe dostatečně skvělým kamarádem, jsem sám pro sebe kámoš, rád sám se sebou trávím čas, no tak potom to samé zase se mi bude odrážet v člověku, kterého hledám. Třetí důležitý bod je takzvaná objednávka partnera. To samozřejmě opět velice detailně rozebírám na přednášce, kterou najdete pod videem, že sem se nám to všecko nevejde, ale objednávka partnera vlastně specifikuje 10 důležitých bodů, které potřebuju si o partnerovi říct, abych náhodou nenaletěl někomu, koho vlastně v životě vůbec nechci. Čili jaký je 10 důležitých vlastností, které má můj další partner mít. A to zadáváme do hlavy a učíme se s tím pracovat tak, abychom tohoto člověka rozpoznali v tom
milionů těch lidí, kteří jsou kolem nás. Další důležitý bod je takzvaných 7 metod pro otestování toho člověka, který se nám na tom jevišti objeví. Berte to tak, že kdybychom tu naši hlavičku měli úplně čistou a byli jsme dobře nastavení z našich rodin pro budoucí vztahy, tak bychom nemuseli testovat vůbec nic. Ale ono se mně totiž ukázalo, že mi moje hlava řekla, že toto mi mohl být člověk, partnerka pro mě, a přitom se později ukázalo, že jsem tam stejně zažil peklo. Takže mám dneska 7 metod pro otestování partnera a tyto metody pomáhají k tomu, abychom si fakticky mohli udělat jasno, kdo vedle nás vlastně stojí. Úplně celý ten popis těch 7 metod opět můžete najít na mé přednášce, ale já vám, poněvadž jste zvědaví, tak vám řeknu aspoň jednu, dvě z nich. První z nich, ta nejdůležitější, nejpodstatnější, je takzvaná Chobotnicova metoda. Chobotnicova metoda, pan Chobotnice totiž nikdy nebyl, to jsem si to já sám takhle vymyslel, říká to, že my musíme najít své top prioritní zájmy a stejně tak partner své top prioritní zájmy a potom si napíšeme 3 věci, které nenávidíme dělat a i partner si napíše 3 věci, které nenávidí dělat. No a celý tento způsob spočívá v tom, že musíme mít takzvané partnerské propojky v důležitých zájmech a nesmí se stát, že naše top věc, kterou máme rádi, je vlastně v oblasti toho, co partner nenávidí. Potom totiž bude docházet takzvaným partnerským nedorozuměním a vztah se zbytečně kazí. Druhý test je takzvaný sexuální barometr, který nám na stupnici 0 a 10 ukazuje, jak jsme sexuálně kompatibilní. A já tomu úplně náhrně mluvím. Vždycky se u toho trošičku vyžiju. To je pravda, že někteří si pak myslí, že jsem nějaký uchyl a že pořád zdůrazňuju sexuální barometr, ale to není až úplně tak pravda, poněvadž já nezdůrazňuju prioritarizaci sexuálních činností, to vůbec ne, ale používat je jako měřák k tomu, abychom si otestovali, zda jsme se svým novým partnerem kompatibilní nebo ne. Tento měřák je úplně skvělý, poněvadž dokresluje věci, které běžně ve vědomí nejsme schopni vůbec zastihnout. Takže pokud jste sami a hledáte si k sobě životního člověka a nemáte nikoho, tak nezoufejte, prosím vás pěkně, poněvadž jste v té době, kdy si je potřeba uvědomit, že je čas pracovat na sobě, začít se hýčkat, mít se rád, rád sám se sebou trávit čas, rád si sobě kupovat věci, rád si vařit dobrý věci, rád chodit do přírody. Teď to přece všechno mohu dělat sám a jak se tak ukazuje, tak my neumíme kolikrát být díl sami než jeden den, no a co třeba být týden sám? Někde na horách, někde pod stanem, někde pod čirákem, nebo spát na sněhu. To samé, co teď zkouším a dělám já, to se na mém Instagramu můžete dozvědět. Lezu do studené vody a spím až v minus 20 na sněhu. No, tak to je prostě tak. Učit se milovat sám sebe a být sám se sebou nadmíru spokojen. Takže pokud jste sami a hledáte někoho, tak vřelé doporučení. Zkuste nejprve najít to nejlepší v sobě. Začít žít na maximum pro sebe. Sám se sebou. No a pak mrkněte na přednášku, poněvadž jsem pro vás tady ten úžasný záznam konečně dal dohromady, takže ho můžete sledovat z pohodlí vašeho domova, hezky, pěkně se na to podívat, kde se budeme ve 2 hodinách probírat všemi zákonitostmi vztahu. Tak jo, mějte se krásně a zase znova při dalším živém přenosu se na vás budu těšit. Takže dobrým vztahům zdar. Ahoj.